Doufám, že jste se občerstvili a já bych vám rád teď představil kolektiv číslo 2 Ateliér bez vedoucího, což je zároveň iniciativa, která pořádá celou tuhle konferenci. Ateliér bez vedoucího vznikl se skupením studentů různých škol, vesměs Akademie výtvarných umění a UMPRUM, a věnuje se alternativním modelům vzděláváním a recepce, produkce, vědění a umění, a přednesou nám svůj příspěvek. Akademie je bez vedoucího. V posledních letech došlo v českém prostředí k určité obměně na poli vysokého uměleckého vzdělávání. Proměnu vnímáme především v rámci ateliérové výuky, ve které se autoritativní mistrovský model rozpouští v zájmu větší názorové rozmanitosti, jdoucí ruku v ruce s obecným příklonem k individualizaci. Takzvaný mistrovský model výuky je obecně spíše na ústupu a s rolí mistra už se mnohdy nestotožňují ani ti, kteří jsou touto funkcí pověřeni. Rozvolnění vztahu pedagoga a studenta ovšem mění rozložení moci spíše formálně. Když se autorita přiznaná v postavě vedoucího změní a zůstávají neformální elity skloubené s modelem kamarádství, pak je rozsah jejich moci těžké dohledat. Neregistrovaná distribuce moci způsobuje nový zmatek, jak na straně jejich bývalých držitelů, tak u studentů, a je svým způsobem nebezpečnější než ta předchozí, protože jí chybí oficiální definice. Odpovědnost za negativní důsledky těchto nových vztahů nenese ale jenom vedení, které s námi chce především v dobré vůli vytvářet přátelský vztah. Měli bychom ukázat, jaké zbytky nerovností zůstávají v novém pojetí vztahu mezi studenty a vedoucími a jak je toto nové nastavení stále vzdálené transparentnímu vztahu. Figura studenta je z historického hlediska mýtizována pro svůj revoluční potenciál. V českém kontextu zejména díky roku 68 a 89, jak zde již bylo zmíněno. Zároveň je student či studentka označována za někoho nevyzrálého, nezpůsobilého a pasivního, kterého je třeba vychovávat. Očekávání z pohledu historie a současnosti jsou tedy výrazně jiná. Toto dvojaké pojetí je bohužel často účelově využíváno. Studenti a studentky umění přicházejí na školu se svými očekáváními a ideály. Brzy se dostávají do systému porovnávání schopností, zkušeností a snah se prosadit. Logika profesní úspěšnosti a konkurenceschopnosti často ovlivňuje i ateliérové schůzky nebo konzultace, kdy je hlas studenta či studentky i váha jejich komentářů přímo úměrná jejich uznání vně instituce. Škola tak přejímá kritéria uměleckého galerijního provozu, které se mohou stát základem nových neformálních hierarchií mezi studenty. Tlak na profesní úspěch studujících tkví ve zviditelnění se v rámci uměleckého provozu. Na jedné straně je důležitá jejich tvrdá práce, která má naplnit status profesionála či profesionálky. Na druhé je jim však připomínáno, že jimi stále nejsou, jsou pořád jen studenti. Slovo student či studentské se dost často používá v hanlivém významu. Často slyšíme, je to jen studentská výstava, vypadá to jako klauzury, školská práce, jako jedovatou kritiku. Studentská práce v mimoškolní praxi, která je podstatným hodnotícím kritériem, se tím dostává do konfrontace s prací profesionálních umělců. To sebou často přináší horší finanční ohodnocení nebo nadřazený přístup galerijní instituce ve vztahu k umělci, studentovi nebo studentce, právě na základě jeho nebo jejího statutu. Ze studujících se stává pracovní síla, jejíž nízká mzda má být kompenzována nábytím cenných zkušeností. Dobrý. Často slýcháváme od pedagoga, že jsou studenti příliš pasivní.
V celospolečenském měřítku jsou zase mladí lidé chápáni jako ti, u kterých je výchova k demokracii cestou k záchraně budoucnosti. Cítíme však, že jsme spíše podbízeni k prázdným formálním gestům, nikoli politickému jednání. Nepočítá se tak s naším rozhodnutím a chutí se angažovat způsobem nám blízkým. Pasivita studenta může být například i vědomým projevem nesouhlasu s přesunem pedagogických povinností na studenty. Takové gesto pedagoga, v němž deleguje veškerou náplň ateliérové výuky na své studenty, může být sice zakořeněno ve snaze zrovnoprávnit jejich vztah, podle nás není pedagogickou metodou, ale alibismem. Naopak tato metoda často zcela chybí. Aktivitu studenta by měl učitel odvozovat od své vlastní. Proč opomíjet potenciál samotného pedagoga? Právě vzdělání by mělo být prostorem pro vytvoření kritického myšlení, místem pro dialog a vzájemné obohacení jak studenta, tak učitele, protože společenství studentů je v rámci vzdělávacího procesu stejně podstatné jako postava pedagoga. Když se podaří odstranit hierarchii pozic ve vztahu studenta a vedoucího, vyjde na světlo, že spoustě vedoucích chybí uvědomělá pedagogická metoda. Často působí silou své osobnosti a z ní plynoucí autority a v procesu vzdělávání reprodukují modely praxe a myšlení, které odráží zkušenosti nabité od jejich vlastního mistra. Nebo pracují s představou, kterou si o mistrovství sami vytvořili. Umělec nerovná se pedagog. Možná i proto umělci, kteří vyučují umění, řeší především umění samo, ne však metody komunikace, dialogu a pedagogiky. Nestačí jít pouze tak říkajíc příkladem. Odmítnutí mistrovského modelu zanechalo v ateliérech pozice vedoucích bez předepsané agendy. Jakoby odcházela jedna metodika učení a nechávala za sebou prázdnou strukturu. Je na samotných vedoucích, aby naplnili tuto strukturu co největší různorodostí. Výroční zpráva AVU z roku 2016. Diverzita studia je zajišťována strukturou školy ustavenou v 90. letech 20. století. AVU přijímá k dennímu studiu uchazeče bez ohledu na národnost, pohlaví, původ či sociální status a umožňuje studium osobám se zdravotními či jinými obtížemi, přičemž rozhodujícím parametrem zůstává talent. Bohužel tato zdánlivá diverzita studia, kterou akademie proklamuje, nestojí na rozmanitých pedagogických metodách, ale na uměleckých osobnostech, u kterých se jaksi spoléhá na to, že dělat umění a učit jej je ta samá kategorie. První a nejdůležitější otázka, s kterou jsou studenti konfrontováni, je, u koho studuješ? Ale co se zkusit ptát jinak? Co učíš? A jak to chceš učit? Jaký je vztah mezi tvou prací a tím, co učíš? To, co se sám chceš naučit bez autority, vytvořit kolektivní struktury podporující autonomii. Buď pozorný k tomu, kde jsi, ať je tvé tělo tam, kde na tom záleží. Forma výuky je stejně důležitá jako její obsah. Poetická myšlenka není podřazená racionální analýze. Nechceme se bát přiznat neznalost a zakrývat zranitelnost. Jedině sdílením a zpochybňováním svých pozic se můžeme kvalitně učit navzájem. Proč nás na školách přesvědčují, že umění je neutrální? Kdo profituje z této neutrality? Je v pořádku se učit 6 let řemeslo, nebo to, jak být úspěšný na trhu, ale nechceme vstoupit do ateliéru či něčí školy, kde toto přestává být vědomou metodou a stává se jediným možným. Myslíme si, že jakkoliv se dá chápat umění jako autonomní sféra, k výuce umění nelze přistupovat bez ohledu na její sociální roli. Neexistuje umění bez postoje, stejně tak neexistuje výuka bez postoje. Statut AVU z roku 2017 říká: AVU je zároveň i významnou kulturní institucí, která se v duchu tradic spolupodílí na formování a rozvoji kultury a společnosti. Při pohledu na historii umění vidíme, že tzv. Tradice umění a jeho kánony nikdy nestály mimo socioekonomické vztahy, mimo svět institucí a politiky. Například feministické dějiny umění jsou toho důkazem. Myslíme si,
že každá instituce, včetně akademií, si musí uvědomit svůj historický podíl na společenských konstrukcích i exkluzi, z níž profitovala. A toto musí být bráno v potaz i v rámci výuky umění, aby se samo umění nestalo pouhým dekorem na rozpadajících se runách společnosti, znešenou eskapistickou činností, která pouze přišlapuje na okraji. Vzrůstající napětí a nacionalismus v Evropě jen dokládá nezbytnost aktivně zasahovat do společenského dění. Pokud AVUL vydá prohlášení proti zlu, mělo by toto zlo přesněji pojmenovat a vyhnout se vágním formulacím. Akademie by se měla aktivně vymezovat proti rasismu, xenofobii a sexismu ve společnosti i uvnitř sebe samém. Díky tomu nemusí pouze reflektovat politické dění, ale přímo jej vytvářet. Slovo politizace získalo po roce 89 hanlivý nádech. Výuka se zdánlivě depolitizovala, avšak instituce nemůže být ze své podstaty apolitickou. Samozřejmost procesů a struktur uvnitř je podezřelá. Po revoluci se zdá být politický význam akademie ukotven v její neutralitě. Domníváme se však, že tato neutralita často zapomíná na svou historickou podmíněnost a je chápána mylně jako obecný, přirozený stav zaručující rovnost. Je akademie skutečně neutrálním prostorem, pokud jsou součástí výuky například návštěvy galeristů a pokud jsou ve vedoucích pozicích stále výrazně méně zastoupeny ženy? A není tato neutralita spíše lhostejností, když odvrací zrak od situací exkluze na základě sociálního, etnického či genderového znevýhodnění, ačkoliv má ze své podstaty moc na ně reagovat? Často je jedinou reakcí na různé emancipační tendence, jako například feminismus, zesměšňování či zlehčování nastolné kritiky. Podobné projevy jsou pouze nástrojem normalizace a udržením současného stavu. Nechceme mít odstup, jde-li o společenské nerovnosti, neboť být na věcí často znamená být nad problémy druhých, ale i nás samotných. Ateliér je formální skupinou utvářenou kolem postavy vedoucího. Jelikož je dynamika této skupiny málo reflektována, vznikají snadno nepojmenované dominance, ze kterých se ti, pro než není snadné ohradit se, těžko vymaňují. V rámci ateliéru spolu studenti a studentky tráví spoustu času. Setkávají se několikrát týdně a stávají se sobě jakousi rodinou. V rodině, kde ale není podporované promluvat otevřeně o svých potřebách, se lehce vytvoří atmosféra nedůvěry a mentorování, ve kterých se zpravidla staví většina proti menšině. Pedagog by měl usilovat ne o vytvoření skupiny ve smyslu společného účastnění se na předem rozdané agendě, nýbrž i o vytvoření vzájemnosti. Vzájemností, tak jak ji prožíváme my, myslíme setkávání v kolektivu. Přesto netvrdíme, že tato forma musí být blízká každému. Během doby naší existence jsme zjistili, že i soudržnost lidí, které nezastřešuje žádná instituce, ale drží je pohromadě potřeba společného jednání, může vytvářet stejně nejasné struktury nerovnosti a frustrace jako v kolektivu, který je součástí instituce. Přestože to je náročné, za nutnost práce v jakémkoliv typu kolektivu považujeme neustálý proces sebereflexe, ověřování si vlastních pozic a snahu o konsenzuální rozhodování. Podobná agenda by se měla stát, a snad i stane, důležitějším principem uměleckého vzdělávání než vzájemné soupeření. Kdysi se lidé narodili do komunit a společenství a museli svou individualitu hledat. Dnes se lidé rodí jako individuality a hledat musí své společenství. Takovým pokusem o vytváření společenství může být vnímána i dnešní konference. Vzešla ze snahy najít na akademické půdě takové možnosti kritiky, které by se zároveň mohly stát praxí.